Ahoj Romčo, ahoj Truby. Ahoj Romčo, ahoj Truby. Dobrdele. Pokus číslo 11. Pokus číslo 153. Ahoj Romčo. Pokus. Ty vole, teď se na to podívat. Tam jdeme, po každý koukneme nahoru. Oni se to sestříhaj. Co je? To je strašný, to nedám. Hele, je to úplně zoufalý. To se mi nelíbilo. Nikdy nebudete příliš staří na to, abyste se nedrželi za ruce, takže tadyhle jste úplně sračka odstavec. Připusím to dobře? Mhm. Dobré. Nikdy, ale fakt nikdy, nepřestaňte randit. 3, 2, 1, teď. Gratulujeme! Ty to chceš na teď, ale vždycky to zjebeš. Nikdy nebudete příliš. Nikdy nebudete zase příliš. Nikdy nebudete příliš starý na to, abyste se nemuseli držet za ruce. Ne, nemuseli, abyste se nedrželi za ruce. Já to nedám, kámo. Je to kokot. Zkus teda, naučte se schopnosti odpouštět a zapomínat. Rádi bychom vám teď všichni. Ahoj Romčo, ahoj Truby.